To vlastně nemožné. Tady, že zdržel jsem další video z Undertale'u a stalo se reálně nemožné. Já jsem tu hru dohrál. Sice má zase demetně, úplně že demetný konec. No, nevadí, prostě já jsem spokojný, já jsem tu hru dohrál a hotovo. Tady vám tam hodím zase klip ze streamu. Jak jsem to prostě dohrál, já jsem takový strašně šťastný, ty vole. Prostě konec, reálně konec. Dohráli jsme to. Zase mi divné, prostě. Rád se to dohrál. Konec série. Tak jak rychle to začalo, tak rychle to skončilo. To není, to je neuvěřitelné něco. To, tak strašně krátko, za krátku dobu jsem to prostě, ono je, vyhrál. To není možné, jak ho dohrál. Nevadí. Porazil jsem Asgore, jsem to velice rád. A tady máte klip, to je streamu, jak jsem to streamoval. Končí, jo. Jak to je, tři bodky. Kámo. Pamatám si ten den, po které můj syn umrel. Celé podsvětí bylo devoid něco z náděje. A budoucnost měla jedenkrát znova, měla být zebraná lidma od nás. Jen fit of nevím, že jsem spoutal válku. Řekla jsem, že to zničí ľudze, které řekla jsem, že vlastně zničíme ľudze, které dojdou sem. Chtěl jsem použít jejich duše, aby jsem se stal prostě bohem jak. A prostě uvolnit nás z tohoto hrozného vězení. Potom by jsem zničil jak se to ľudstvo. A nechal by jsem príšery safe in peace, nesnáhnice. Some people hope to return. Potom nádeje se vrátili a moja manželka sa prostě znechutila byla znechutená z mojich akcí. Takže odešla z tohoto místa a už nikdy nebyla viděna znova. Pravdivo, či také něco. Jak to řeknu? Prostě true, pravda, ne? No, popravdě nechcem tu silu. Nechcem ublížit nikomu. Já jsem prostě chcel iba, aby všetci měli náděj. Ale nemohla jsem to zebrat už dlouhší. Prostě jsem chcel vidět moju ženu. Prostě jsem chcel vidět moje děcko. Prosím. Mládejče. Farný mládejče. Táto vojna byla prostě preč dlouho moc. Ty máš tu silu. Zeber si mou dušu a opust toto dofakané místo. Fight. Merci. Po všetkém, co jsem urobil, co jsem měl hotové, aby se ti ublížil. Měl by si tady zostat. Potom žít šťastnější na nějakém Surface 3 bodky. Luze, ľudu.
Slúbim ti, to give you 4 Robux. You promised my son that you are going to give him free Robux. Jak chceš, aby dlouho, já nevím prostě, moja žena a já se budeme o tebe starat, jak moc můžeme, nejlepší. Můžeme si sednout do obýváku a vyprávět příběhy. Jest ten koláček, co nám mají ta ona, Toriel. Abo trotlica upekla. Mohli bychom být jak Lega Familia, jak rodina bychom mohli být. Jsem se zeseral, ty vole. To co bylo? Chudzák. Co se mu stalo? To je ten kvítek. Kvítka. No. Nenaučil se věc, že v tento světce is Orbik. Přesně toto říkala i na začátku. Henaka je netvorená, hele. Co včilo? Mně se vypla hra. Mně se reálně vypla hra. Ajajaj, ten chat jde. Ajajajaj. Zdar chlape, hej, are you here? Kamo, hej, chceš vůbec stream? Jsi tu? Tak chce se, čau. Čau, nazdarte, čau. Jsem tady akorát, já nevidím chat prostě. Čau. Já to dohrá. Dobré, výborně. Tu se takovou věc, že včil, jak se mi vypadá ta hra, tak bych sem jaksi měl zapnout znovu a čekat 10 minut. Takže si tady počkáme, no však dože, no však, čo proč jsem zapil, kde odeš. Prostě si počkáme, no a co? Undertale. Boom. Fuj, to co je? Prosím, teď se začíná znova hra. Fuj. Zavři to, fuj, to co bylo. Viděl jsi to? Viděl jsi to právě? Fuj. Mě začalo trápit srdce. Fuj, tak to byl inačí hnus. Tak toto byl inačí hnus. Zkusit to zapnout ještě raz. Či to bude to jisté? Jinak vypadá hnusně, to vypadá jak ten... Fuj, chod do ryti. Čo, já ti právě zapnu zdíl, monitor, boom. Tak, tady zebereš. Toto je prostě pěkně Undertale. Vidíš tady Undertale? Vidíš pěkně Undertale? Zebereš, půjdeš sem, pustíš. Pokračovat. Jak admin vám musí dát... Jaký admin vám musí dát povolně tebe drbe? Však já jsem admin, vy dementi zprostý. Ježiš, to je taká sračka. Zkusím to ještě raz. Pokračovat. Ale jaký admin? Já jsem admin, vy dementi kriplácký, vykriplený, posratý. Ježiš, tak to je dobrá sračka, ty vole. Tak to je dobrá sračka. Ale mimo. Co mám urobit? Co má... Vy mi jde poradit, co mám urobit. Tak to je dobrá sračka. Já to chcem vymazat. Jaké povolení po mně chceš? Tak tak, úplná demencia. Povolení správců. Ale jaké povolení správců? Co to je za sračku? Я понял, что ты не знаешь. Я не знаю. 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 Я не знаю
co to je takové ty chábrce? Je to myšlo? Co je? Co je? Idioti. Počkaj, já to mám stále zapaté, ale. Ha, já to mám stále zapaté, počkaj. Já to mám stále zapaté, tu hru. Ježiš, já jsem idiot. Já jsem se na úplně zbytečně. Dovidenia, dovidenia, dovidenia. Celý sprostý Undertale může jít, sa může jít vyfakat. Dobré. Kámo, to je úplne dementné, ste tak budú na nich nadávať na špinavcu. Kto mi tady rekiel normálne, normálne, ak normálny človek, že to mám zapaté ešte, takže to nemôžem odinstalovať, lebo to mám stále zapaté. Kto má ti pochopiť tému, že potrebuješ akési povolenie správcu? Co má spoločné povolení správcu, ty vole, ze zapatú hru? Nechápem, dobre, už som sa ale lekel, že už to proste nepôjde odstáhnuť. Dobre. Hru jsem dohrál, spokojný jsem velice. Já jeden z toho Deltarune. Jeden z toho Deltarune. Ta série ani zdaleka nekončí. Ještě tady máme Deltarune. Deltarune chapter 1, chapter 2. Já ještě mám co hrát. Prostě. Dobré, ale už jsou profík, už jsou veliký profík, už jsem stihl, už jsem dokázal aj dohrát nějakou tu hru. Ježíš, to je asi prvá hra, kterou jsem dohrál. Jaj, bože. Či ne, já nevím, koľko moc asi, nevím. Keby je na tých úplne z toho dobrý pocit, úplne sú píšný na sebe, normálne som dohral celú hru. Poctivo, krásne som dohral. Ja som normálne, ty vole, šťastný, ty vole. Ja som normálne very happy. Very happy se, very happy. Dobre, ja toto asi vypnem tento stream. Dohrali sme hru, šťastný som pre velice. Iné je z toho Deltarune. A idem vlastne z tohoto robiť klip a idem to dať na YouTube. Dohral som tú hru, proste hotovo, kámo. Ja som z toho zároveň smutný a zároveň som z toho nadšený. Undertale je tak strašne super hra. A zároveň proste, ja už som to více nechcel hľadať, už som to mal za sebou. Chcel mi za sebou všetkých tých posúv, zastratých a všetko. Takže sú akože velice hrať, takže asi tak, dobre. Dovidenia, dovidenia, bude video na YouTube. Dovidenia, dovidenia. No a preto tady týmto momentem práve začínam novú sériu Deltarune, áno, prvo pokračovať, je čas prestúpiť na Deltarune, tady za Undertale sme už dohráli, takže môžeme pokračovať ďalej. Ja sa tady s vami ešte to normálne rozlúčim, takže tak, sú šťastný pre velice, Undertale máme za sebou a čo už iba Deltarune, chapter 1, chapter 2. Takže, ok, a to už je, pak sa like, odbiaľ, budúce, to už sa zase ničus.